Milé děti, vítáme vás u dalšího dílu Nedělky, vaší video Nedělky z Vršovic. Zdravíme vás, ale ne přímo z Vršovic. Zdravíme vás od stanu naší Sáry a Abrahama. Já bych k nám ven pozval právě teďko Sáru. Sáro, přijdeš? Výborně. Vítáme mezi námi Sáru, která mě bude, tak jako minule, pomáhat s tím naším dnešním příběhem. Vzpomínáte si, kde jsme skončili? Rozpomínáš, kde jsme skončili? Nespomínáš. To byl ten těžký, fakt jako hororový příběh o tom Izákovi a Abrahamovi. Ajajaj. Ale představte si, že ten příběh pokračuje dál. Představte si, že Izák vyrost, přežil výchovu svých rodičů a teď už je z něj dospělej chlap na ženění. Víte, co to znamená ženění? Že se bude vdávat. Že se bude, no, vdával by se, kdyby to byla žena, ale protože to je Izák, muž, tak se bude ženit. No jo, dnešní příběh bude o svatbě. V pohádkách se většinou svatbou končí. Ve skutečnosti je to tak, že sice něco svatbou končí, ale mnohem víc toho začíná. Zeptejte se na to třeba vašich rodičů. Svatbou začíná společná dlouhá cesta, začíná se vytvářet domov a rodina. To jsou místa, která potřebuje člověk k tomu, aby se měl kam vracet. Aby se měl kam schovat. Aby se měl na koho spolehnout. Že si každý z vás vzpomene alespoň na jednu věc, v čemu je pro člověka dobrá rodina a domov. Je důležité, s kým se člověk na tu dlouhou cestu životem vydá. Bylo to stejně důležité i pro Izáka. Izák byl už totiž dospělý a měl se oženit. Jeho otec Abraham už byl velmi starý muž. A Abraham měl odpovědnost za to, jakou bude mít Izák ženu. Abrahamovi velice záleželo na tom, aby měl Izák dobrou ženu. Proč? Protože měl Izáka moc rád. Protože věděl, jak je důležité, s kým se jeho syn vydá na dlouhou cestu života. Viděl to jistě i proto, že se svojí ženou Sárou prožil mnoho radostných i těžkých dní a ona ho věrně následovala na celé dlouhé pouti. Jen si vzpomeňte, kolik toho spolu zažili. Ale ještě na jedné věci Abrahamovi záleželo. Bylo to to, aby Izáková žena byla z jeho rodiště Chára. Aby i ona prošla tou zvláštní cestou, jakou prošel Abraham, když Hospodinův hlas pozval na dalekou cestu. A třeba se stane, že i ona v Hospodina uvěří. Izák se musí vzít ženu, která bude statečná. Zavolal si tedy Abraham služebníka Eliezera, kterému důvěřoval. A svěřil mu tenhle ten veliký úkol. Eliezer se toho trochu úkolu polekal. Nejdřív se ptal, no ale co když ta žena se mnou nebude chtít jít? To mám pak odvést Izáka zpět. Odkud jsi ty, Abrahame? Odkud jsi přišel? Na to Abraham řekl, to v žádném případě, Eliezere. Hospodin nám dal tuto zemi a on také pomůže vybrat ženu pro mého syna. Kdyby ale ta žena nechtěla s tebou k nám přijít, nebude to tvoje vina. A tvůj úkol tím, Eliezere, skončí. Eliezer potom Abrahamovi přísahal, že půjde vybrat Izákovi ženu do města, kde žil Abrahamův bratr Náchor. Cesta to byla daleka. Ale předtím, jako by kdo si šel, byl to Hospodinův posel, který Eliezera vedl. Eliezer dostal sebou 10 velbloudů. No, na tolik velbloudů se to hodně naloží, hodně vejde. Asi si vzal sebou zásoby na cestu pro sebe a své pomocníky, ale taky si vzal pro tu nevěstu a její rodinu dárky.
Co asi tak té nevěstě vezl? On o těch dárcích zas až tak nepřemýšlel. Přemýšlel spíš o tom, jak to udělal, aby tu dívku poznal. Aby jí to všechno dobře vysvětlil. A aby se rozhodla odjet k Izákovi. To byla veliká odpovědnost. A tak jednoho večera dorazil Eliezer k městu. K tomu městu, kde bydali Abrahamovi příbuzní, zastavil se tam u studny. To bylo zrovna výborné místo. Právě na tomto místě mohl někoho potkat. Potkat nějaké dívky. Protože chodit pro vodu byla tehdy hlavně ženská práce. Ale jak poznat tu pravou? Služebník si řekl, že poprosí o pomoc hospodina. A tak se začal modlit. Hospodine, Bože mého pána Abrahama, dej mi prosím poznat tu dívku. Když ji požádám, aby mi dala napít ze svého džbánu, ať řekne, jen pij a tvým velbloudům dám také napít. Možná se vám jeho modlitba zdá trochu divná. Ale prosil o pomoc tak upřímně, že Bůh jeho prosbu splnil. Ještě to ani nedořekl a už přicházela Rebeka. Byla moc krásná, na rameni nesla džbán na vodu, jak je v těch zemích zvykem dodnes. Takže šla krásně rovně a náramně jí to slušelo. Když nabrala vodu do džbánu, běžel jí služebník naproti a zeptal se jí tím heslem, které předtím svěřil hospodinu. A představte si, Rebeka odpověděla přesně tak, jak si to služebník vymyslel. Dá mu pít a napojí i jeho velbloudy. Takže to byla ona, nevěsta pro Izáka. Jak tam Rebeka běhala se džbánem a napájela všech 10 velbloudů, služebníky pozoroval a přemýšlel, jak hospodin jeho cestě žehnal. Pak dal Rebece dárek. Zlaté kroužky do nosu a zlaté náramky. Také se jí zeptal, kdo jsou její rodiče a jestli by nemohl u nich v domě přenocovat. Ona odpověděla, můj tatínek se jmenuje Betuel a babička Milka a dědeček Náchor. A místo pro tebe i tvé velbloudy se u nás určitě najde. Teď už služebník bezpečně poznal, že došel k cíli své cesty. Že našel příbuzné svého pána Abrahama. Poklekl a děkoval hospodinu, že ho na této cestě provázel a dovedl až sem. Rebeka běžela domů. A všichni se podívili, kde vzala zlaté náramky, když šla jenom pro vodu. Tak jim řekla o svém setkání u pramene vody a její bratr Lában hned čel hostu naproti, aby jej přivedl domů. Postarali se o velbloudy a pozvali služebníka na večeři. Ale on žádné jídlo nechtěl, dokud jim neřekne, proč vlastně přišel. Nejdřív představil sebe a Abrahamovu rodinu a pak jim vyprávěl všechno, co jsme právě slyšeli. Od toho, jak ho Abraham poslal pro nevěstu, až po to, jak dal Rebece náramky a děkoval hospodinu, že je u cíle cesty. A nakonec řekl, a teď mi pověste, jestli chcete dát Rebeku Izákovi za ženu. Otec si bratr Rebeky řekli, ať se stane Rebeka ženou Izáka, syna Abrahamova. Protože tak to řekl hospodin. Služebník poznal, že se mu opravdu podařilo splnit těžký úkol a opět děkoval pánu Bohu za to, že ho provázel a pomáhal mu. Pak došlo i na ty vzácné dary, které sebou vezl a teď je rozdal Rebece a její rodině. Teprve pak se usadili ke společné večeři. No a pak už šli všichni spát. Hned ráno se chtěl služebník vydat na cestu zpátky. Jenže Lában a také Rebečina matka chtěli, aby Rebeka ještě zůstala nějaký čas doma. Mysleli, že by stačilo, aby vyjeli až tak za 10 dní. Proč tak spěchat? Ale s tím služebník nesouhlasil. Chtěl svůj úkol dotáhnout až do konce a co nejdřív přivést Rebeku k Izákovi.
Zavolali tedy Rebeku a zeptali se jí. Rebeko, půjdeš s tímto mužem? Ona nepřemýšlela dlouho. I hned řekla půjdu. To byla velice odvážná odpověď. Rebeka byla odvážná a statečná dívka. Viděla, jak služebník Abrahamův děkuje za všechno Hospodinu a uvěřila, že ho k ní přivedl Bůh sám. On ji také jistě bude provázet i na její cestě k tomu Izákovi. Rozhodla se, že bude Izákovou ženou a Izákův Bůh bude i jejím Bohem. Rebeka se rozhodla stejně odvážně jako kdysi Abraham. Toho také Hospodin zavolal, aby opustil všechno, co zná, a šel do země, kterou mu ukáže. I Rebeka se vydala do té daleké země, opustila své příbuzné a všechno, co ho znala, aby se vdala za muže, kterého jí Hospodin ukáže. Určitě bude pro Izáka nejlepší ženou. Nasedli na služebníkovi velbloudy a jeli s nevěstou za jenichem. A jak se spolu potkali? Rebeka s Izákem? Představ si, Medo, že Izák v té době netrpělivě čekal, kdy se ten Eliezer vrátí a jestli se s někým vrátí. A tak vyhlížel u té studny, kde žili. Vyhlížel do kraje a díval se, Medo, ukáž nám, jak by ses taky dívala. Díval se na to, jestli už náhodou ten Eliezer s někým nejde. A když dálce viděl prvního velblouda a pak druhýho a uviděl, že na tom jednom velbloudu sedí muž, který je podobný tomu Eliezerovi, a na tom druhém, že sedí žena půvabného vzhledu, tak se zaradoval. A představ si, když ta Rebeka, ta žena na tom velbloudu, viděla, že u té studny je muž krásného vzhledu, tak se zeptala toho Eliezera, Eliezere, je to on? Je to ten Izák? Tamhle u té studny? A ten Eliezer říkal, ano, Rebeko, to je on. A tak ta Rebeka si nasadila roušku. Představte si to, co se tehdy dělalo, aby ten první pohled těch dvou nebyl úplně přímý, ale ta nevěsta se takhle tomu ženichovi představila. Možná to znáte taky z nějaké pohádky, jak mají ty princezny roušku před obličejem. Třeba v Popelce, to je, myslíme, dopamatuješ si to? Nepamatuješ? Myslím, že na tom bálu ta Popelka má taky takovou roušku před obličejem, aby ji ten princ nepoznal. Že jo? Tak tady je to úplně stejně. Tady ta Rebeka nese roušku, aby ji ten Izák hned nepoznal, ale postupně se s ní seznámil. A tak ta Rebeka s tím Eliezerem celálají na těch velbloudech k té studni a Izák jim jde naproti. Eliezer se pomaličku ztrácí, Rebeka se sedá z velblouda, Izák přichází vstříc, oba se začínají smát, usmívat, zamilují se do sebe a začnou společně žít. To byla ta story, Medo. Takhle začal příběh o Izákovi a o Rebece. O jejich lásce veliké, o které se budou vyprávět velké příběhy dál. Lásce, která založila rodinu. Rebece a Izákovi se narodí synové, dokonce dva, a budou to dvojčata. A budou to dvojčata, která zažijí teda dobrodružství. O tom si budeme taky povídat. Ale hlavně teda ten příběh říká, že i cesta do neznáma, cesta toho Eliezera,
i cesta té Rebeky má dobrý konec. A že to Hospodin dobře připravil, byl to setkání pro Izáka a pro Rebeku. Tady ten příběh končí. Já vám přeju krásnou třetí adventní neděli, kterou máme nahoře věnec, kde už svítí tři svíčky. Taky tu máme vánoční hvězdu, kterou vytvořila Meda. Že jo? A vám přejeme, abyste měli hodně sil, abyste se těšili na Vánoce a na dárky, které dostanete. Už se to začíná blížit. A mějte se dobře. Ahoj.